No ne, to ne. Takže Terka si myslí... Oni to ví, oni jako... Terka nefetuje, vypadá jako slušná. A docela i je. Je slušná. Mluví spisovně. Umí česky. Reprezentuje, no, jo. Tak to je vlastně nejlepší dítě, co se kdy mohlo to podařit vychovat. No. To je to tak všechno. Jo. Jinak jsem nějaký víc spokojená. Ještě něco, Terko, ještě nám něco řekni. A ještě mám druhou, hlavně si nepřijdeš. To jsem vyšlápla. Co ty mě nahou? Já se bojím, že to tam strčíš. Paci. Táta koupil, potěžího, to jsem dělal vlastně na rekordníku, co? Normálně oni tleskají, ne, jako jo. A mě to vůbec nebavila, se říká paci. A oni se normálně ode mě odkláněli a jako ťukali se na hlavu, jako co jsem to zase vymyslela za trapárnu, jako. To jsou divní lidi. To jsou fakt divní lidi, jako. Myť. Fakt jako. Máme docela techniku, co? Tady notebook vole pichlej v autě.